Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4You.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže zdravím vás u Payday 2 beta verze. Podíváme se, jak to mám nastavený. Zvuk jsem si trošku stáhnul. Za mikrofonem je zde 12, result, to si nastavíte jak chcete, mám fullscreen subtitle, prostě titulky, indikátor, objekty a takový tyhle. Zesvětlení, efekt kvality jsem nechal na normálu. Medium, animace, tady ano, sopl, ten mám na osmice, prostě všechno v defaultu a jinak všechno ve vysokém, texturách. Vertikální synchronizace tady nebyla zapnuta, takže se vrhneme a podíváme se na Safe House. Oh, anyway, it's time for you guys to come to DC. The town is ripe for the taking. So catch a plane. That's your laundry, guys. Bane will see you inside. Přejedeš první, doufám, ne? Jinak hra vychází zítra. Dobrý den. Takže já doufám, že to stihnu a plaudnu, ale pochybuju. Se budu snažit co nejrychleji to zvládnout. Někdo mě má volat? Nevolá mě nikdo. Yes? Welcome back. See, you don't even have to answer the phone. I'm keeping my eyes on you, as usual. I trust you've had a vacation worthy of real heisters. You worked hard. You needed it. But you are needed once again. Yeah. Moje první dojmy jsou... There's a room behind the kitchen. Go there. I've prepared the starting kit for you. Takže mám najít startovní kit. Moje první dojmy jsou takový, jako že se to dobře hraje. A že by to mohlo být o něco lepší. Hele, tady jsou zbraně. Než jednička. Masku. Gčkem, fajn. Jinak tohle je vlastně něco... Něco jako tutoriál. Jak ví, Cčkem si měníte zbraně, ale to... Jo. Takže tady... No. On mi to chce hodit na hlavu. Pick it up. It's your money that I laundered. Some extra in there for your generous contribution to Overkill. Okay. A tašku mám položit na stůl, fajn. Go inside and drop the bag on the table so you can count it. I hope everything is there. Throw the bag on the table. Dobrý. Some cash. Look at it as a welcome gift. Get you started. I expect you will pull in much more. Mám se brat. Now, pick up the money. No, mám to všechno. Alright now, this is your safe house. This is where you spend your time off duty. It's not much at the moment, but give it some time. I'm working on it. And I'll let you do some decoration yourself soon. A co teď jako? See that statue? Lady Justice. Hand her some money. Jo, že bych to měl dát do tašky. Počkat, ne? Aha, schovat. Ne, ubyt, vážit. Get down there. I'll show you the secret. Co to je? Je takhle, tajná místnost. Gentlemen, welcome to your safe house. Wow. Okay, to your left is your Crimenet station. This is where you get your contracts. To your right is your security cameras. Look around and I'll tell you more. Jo, takže tamhle nalevo máme počítač, nebo... Notebook, kde zařizujeme kontrakty. A... Tady máme kamerový systém. Našeho celého domu. A okolí. Okay. Prej se budou vykrádat ty obchody. Což asi bude. Jo, tady je výcvik. Trezor. Dobrý. No a já bych se s váma s tím to rozloučil, akorát vám chci říci, že
než se rozloučím, co je to tady. Tak hru. The best room in the safe house, the vault. Your money is here. Your spendable cash is piled on that table. If you get enough, maybe we can upgrade this place, huh? Tak hru si můžete koupit na K4U za 599 korun, což je běžná člena pro nečleny, a za 582, což je pro členy K4U. Takže SDC 12 vám ukázal, jak to vypadá v Safehouse beta verzi. Prodej na K4U. Takže děkuju za shlédnutí a to je tak zatím všechno. A u příští beta verze Alfy a takových těch věcí se na vás bude těšit SDC 12. Čau. Time for a jewelry hit. We need at least 6 bags. That could prove a challenge, but you guys can do it. Engine's running. I'm waiting for you. Don't stick around too long. Okay, time for a smash and grab. We're looking for the agreed amount of jewels from the store. If you want more, go back and get them. Keep the crowds in check. Hit the display cases. Freeze! Down, all of you! Down on the ground, all of you! Down, all of you! This ain't gonna take long. 2-4 here, reporting in. I found a body. Keep your crowd controlled. The police have been alerted and are closing in. They'll be there any second. Hit the deck! Heat is coming in. I'm moving the escape car. I'll come back in a few. It's rock and roll time.